Dobrý den, vážení diváci. Všichni si jistě uvědomujeme, že peníze nejsou zdaleka všechno. Na druhou stranu, mnozí z nás si možná položili šupinku z kapra pod talíř u štědrovečerní večeře. Dnes můj první host v tomto roce 2013 je místostarosta Libor Lesák a moje první otázka bude směřovat právě na toto téma. Kolik šupinek si položil místostarosta Libor Lesák pod svůj štědrovečerní talíř a kolik šupinek připadne městu? Dobrý den, pane místostarosto. Dobrý den. Máte rád vánoční tradice? Mám rád vánoční tradice. A položil jste si letos nebo minulý rok šupinku pod ten talíř? Určitě, každý rok si ji pokládám. A jenom jednu? Jenom jednu, stačí jedna. A co jste si přitom přál? Tak samozřejmě ty peníze, jak jste říkala, nejsou všechno, takže spíš to štěstí, zdraví a pohodu do dalšího roku. Ta šupinka je opravdu taková tradice, protože každý si musíme zasloužit svoje peníze a musíme proto tak pracovat. Uhum. A právě dnešní téma je rozpočet města Kralup nad Vltavou. Když trošku zabilancujeme, podíváme se zpátky, jaký byl rozpočet pro rok 2012, pro ten minulý rok? Tak pro rok 2012 jsme měli rozpočet, který byl samozřejmě ovlivněn prodejem městského majetku, což bylo převážně privatizace městských bytů. Z těchto financí, které přišly do rozpočtu, se nám podařilo opravit spoustu dalšího majetku města, hlavně škol, školek, v součinnosti se získanými dotacemi z Evropské unie. Takže to určitě ve městě je vidět. Ten rozpočet se nám podařilo splnit, přečerpali jsme příjmy, plánované daňové příjmy zhruba o 9 milionů korun, takže se nám ukázalo, že byl postaven správně a že jsme se drželi při dobrých hranicích. Řekl jste, přečerpali jsme o 9 milionů korun, to znamená, že zbylo 9 milionů korun? Asi, abych tomu správně rozuměla, nejsem finančník. Dá se říct, že zbylo. Dobře. Dá se tak říct. Co budeme dělat s těmito penězi teďko pro tento rok? Tak letošní rozpočet je podstatně vyšší než rozpočet loňského roku a to je opět ovlivněno investicemi a hlavně stavbou nového městského úřadu. Je to ovlivněno tím, že peníze, které jsme měli na zvláštním účtu města z prodaných akcí za Unipetrol, které jsme si mnoho let skraňovali a neutratilo je město, za což se je potřeba poděkovat všem ostatním nebo předcházejícím zastupitelstvům, tak v současném roce se zapojí do rozpočtu a staví se z nich nová radnice. Je to 110 milionů korun, takže o to více je ten rozpočet vyšší. Takže kralupští zastupitelé byli a jsou šetřiví. Dá se to tak říci. Dobře, tak doufám, že tomu tak bude i v budoucnu. Na druhou stranu určitě nás zajímají, jaké investiční akce chystá město pro tento rok 2013. Ten rozpočet, který je v roce 2013, plánuje s příjmy zhruba ve výši 315 milionů korun a s výdaji ve výši zhruba 481 milionů korun. Jeví se ten rozpočet jako schodkový, ale celý ten schodek je právě pokryt zapojením těch financí, které jsme měli našetřeny. To znamená 110 milionů korun na výstavbu radnice, které byly na zvláštním účtě. Potom to jsou peníze, které jsou z přebytku hospodaření za rok 2012, který předpokládáme zatím 10 milionů korun. To hospodaření ještě není uzavřeno, to bude uzavřeno v březnu a po případě v dubnovém zastupitelstvu se ještě rozpočet upraví. Já počítám, že ten přebytek bude vyšší než těch 10 milionů korun, ale do rozpočtu jsme zapojili 10 milionů korun. A dále je to 31,5 milionů korun, které jsme nevyčerpali v roce 2012 z různých investičních akcí anebo nám zůstaly na rezervních fondech. Tak to je taky zajímavá informace. Takže zatím se pohybujeme v těch plusových číslech velmi. Tímto je pokryt ten schodek toho rozpočtu s tím, že se zapojí finance z roku 2012 do rozpočtu roku 2013. Uhum. Možná když půjdu úplně na začátek, některé diváky by mohlo zajímat, jak vlastně vzniká ten rozpočet města, kdo přispívá tou největší měrou, to předpokládám, že je stát, a co tvoří ty ostatní položky? Tak samozřejmě příjmy města, od kterých se staví celý rozpočet, jsou dvojí kategorie. Jedno jsou daňové příjmy a jedno jsou nedaňové příjmy. Daňové příjmy, které chodí od státu, to znamená z rozpočtového určení daní, jsou na letošní rok navýšeny podle nového schváleného rozpočtového určení daní. Počítáme zhruba o 9 milionů korun, o to jsme je navýšili. A celkový příjem z daňových příjmů tvoří 190 milionů korun. Ostatní příjmy jsou z kapitálových příjmů, to znamená z hospodářské činnosti. V letošním roce je tam zapojeno
spojeno s opět prodejem majetku, a to pátá vlna privatizace, která veškeré zisky z této páté vlny privatizace se budou investovat do zůstatkového majetku města, do bytového fondu. Takže domy, které nám zůstanou v majetku, budou v roce 2013 a 2014 opraveny celkově tak, aby byly na další leta ve stavu takovém, jakým by měl být standard v současné době. Uh-huh. A na to teda budou použité ty finance, které se získají z prodeje bytů. Z prodeje bytů páté vlny privatizace. A dále potom jsou to příjmy, které město získává ze svých různých činností. To znamená, ať už jsou to činnosti pro občany, jako třeba vystavování pasů, různé správní poplatky. Samozřejmě jsou zapojeny i pokuty od městské policie, jsou zapojeny i pokuty od stavebního úřadu, finančního, živnostenského úřadu. Takže z toho ze všeho se tvoří ty ostatní příjmy, které jsou. Kolik to třeba činí taková částka za rok? Máte představu? Ty částky jsou podle jednotlivých paragrafů rozděleny a můžeme v krátkosti si říct, že třeba 1 200 000 Kč vydělá vlastně pečovatelská služba, která působí na území města Kralupy. 190 tisíc je spůjčené z knihovny, potom jsou tam pokuty, které městská policie vybírá plánované ve výši zhruba 800 tisíc korun, potom jsou tam další částky, jako jsou nájemné za byty, samozřejmě, které nám zůstává ve výši 8 milionů korun, nájemné za nebytové prostory, pro nájem různých pozemků a tak dále, takže z toho je sestaven ten rozpočet. Co například výherní automaty, je to taky zahrnuto v rozpočtu? Výherní automaty jsou od letošního roku zahrnuty v daňových příjmech. Protože po změně zákona je příjem z výherních automatů brán jako daňový příjem a zasílá nám ho daňový úřad. Změna daní v roce 2013, jak to ovlivní výši a čerpání rozpočtu? No, tak samozřejmě různé změny ovlivní rozpočet, například zvýšení odvodu daně z prodeje nemovitostí ze 3 na 4 %, takže byty, které prodáváme, budeme muset zaplatit 4 % daňových příjmů. Samozřejmě v příjmové části zvýšení DPH se strašně těžko odhaduje. Veškeré indicie, které máme jak z ministerstva financí, tak z různých školení, nám říkají, že byť se zvedne DPH o 1 %, tak se zase nepočítá stát, že tolik toho DPH vybere. Takže doopravdy nevíme v současné době, jak moc to ovlivní ten rozpočet. No, to se ukáže v průběhu roku. Vypadá to tak asi. No. Nepočítali jsme s tím, že by ty příjmy v tomto byly nějak o mnoho vyšší. Zaměříme se trochu na tu radnici. Určitě mnozí občané se ptají, kdy bude dokončena stavba. Minule jsme si o tom povídali. Ještě jestli byste upřesnili jednou to datum, ke kterému by měla být odevzdaná vlastně hotová radnice. Tak datum podle smlouvy by mělo být 30. říjen, by mělo být k předání celého díla. Potom by mělo dojít k vybavení vlastně nábytkem té radnice a přestěhování ze starého úřadu na nové radnice. To znamená, že vlastně do konce roku 2013, tohoto roku, byste měli být přestěhováni v nové budově. Rádi bychom, aby to tak bylo. A věříte tomu vy sám osobně? Já tomu pevně věřím, protože smlouva, která je postavená na stavbu radnice, má tak tvrdé podmínky, že každé prodlení by dodavatele stálo velký peníze. Tak to je dobrá smlouva, no. Tak uvidíme, jestli budou schopni toto vyplnit. Když jsme u těch změn v tomto roce, mnozí, především plavci, se ptají na plavecký bazén a sdružení plaveckého bazénu a koupaliště. Jaká byla a stále je vaše vize, jak by toto mělo fungovat v tomto roce? Já jsem ve zpravodaji o tom psal a faktem je, že spojení sportovních organizací ve městě se plánovalo již, dejme tomu, 15 let nazpátek. Došlo k tomu až v letošním roce, kdy se snažíme všechny ty sportovní aktivity spojit pod jednu organizaci, proto, aby to bylo řízeno jedním vedením, proto, aby se pronájmy jak hal, tak venkovních hřišť prostorů dokázali skloubit tak, aby všichni občané, kteří o to mají zájem a sportovní oddíly, tam dostali svůj prostor, aby byly jednotné ceny, aby každý věděl, za kolik kde může si pronajmout různé sportoviště a aby se samozřejmě zlepšily služby pro občany. Asi nejde spojit úplně všechny sporty dohromady, že jo? To je taková nereálná myšlenka, ale to plavání, dejme tomu, takže s tím jste do toho šli, že vlastně proto toto rozhodnutí padlo. Proto to rozhodnutí padlo, padlo i proto, aby se zlepšila celková ekonomika těch organizací. Tím, že se spojí dvě dohromady, mělo by dojít k úspoře jak pracovních míst, ke kterému už došlo, tak samozřejmě úspoře nákladů a i lepšímu marketingu, který by měl vést ke zlepšení vlastně funkcí těch dvou
původních organizací tím spojením. Pro občany teď v začátku samozřejmě vždycky ty první kroky jsou složitý, ale pro občany by to nemělo přinést omezení, žádného omezení využívání těch prostor. Jediný, k čemu teď dochází, je vlastně plavání batolat, kde potřebujeme vyškolit nové lidi v první polovině roku, takže to začne až od září roku 2013, jinak všechny ostatní služby budou fungovat tak, jako fungovat. Takže plavání miminek bude na půl roku vlastně vypuštěno? Na půl roku nebude, protože současné cvičitelky, které to prováděly, tak nepodepsaly novou pracovní smlouvu, takže potřebujeme vyučit nové lidi, vyškolit. A co se jim nelíbilo na té nové pracovní smlouvě? Se musíte zeptat jejich. Ne, opravdu, jako nevím, každý k tomu má nějaké svoje důvody a to by asi měli opravdu odpovězení. Takže zpět k městskému rozpočtu. Jak jsou strukturovány výdaje toho městského rozpočtu nebo městských peněz? Kolik peněz připadne na sport, kolik na kulturu, kolik na školství? To si myslím, že je obrovská částka. Můžete nám k tomu říci více? Určitě. Jak jsem říkal na začátku, výdaje jsou plánované v celkově 481 milion korun. Jsou to největší výdaje od roku 1989, které jsou zapojeny v městském rozpočtu. A z toho nejvyšší částka, která je, tak je 290 milionů korun na investiční akce. Taková částka také od roku 1989 ještě nebyla v Kroupech investována. Samozřejmě je to ovlivněno tou stavbou opět toho městského úřadu, kde jsou plánované výdaje ve výši zhruba 160 milionů korun. Možná taky inflací trochu, teda pokud to můžu skočit, nebo to si myslíte, že ne, že ta částka narůstá? Ne, já si myslím, že v současné době ty investice se doopravdy vyplatí, protože je málo práce a stavební firmy soutěží všechny ty zakázky na strašně malé zisky. Hmm. Takže se nám podaří za méně peněz víc muziky mít. Hmm. Takže samozřejmě ten úřad těch 160 milionů je největší položka, která tam je. Nicméně další peníze jsou také věci významné. 26 milionů 800 tisíc je připraveno na rekonstrukce bytového fondu. Tam bychom rádi, až se vypíše evropské peníze na zelené dotacím, bychom rádi ještě požádali o spolufinancování tento fond a vlastně všechny zbylé domy v majetku města by měly dostat nové okna, nové fasády, zateplení střechy, měly by být přestaveny celé vnitřky, měly by být zrekonstruovány stoupačky, elektrika, plyn a tak dále. Takže to je částka 26 milionů 830 tisíc, která by se investovala. Plus ještě teda na to budou peníze, které budou z prodeje z těch bytů z privatizace. Ano, to jsou peníze z prodeje bytů z privatizace. To jsou ty, které se k těmi se počítá. Ano, to jsou ty, které mi se počítá. Další velká částka je na investice do dalšího majetku ve městě, a to je 57 milionů korun, připravený na akce, které budou dotovány z evropských fondů. A to z těch, které už máme potvrzené a jsme získali. Na to jsme získali 33 milionů 300 tisíc korun dotací a vlastně těch 24 milionů korun je z městských peněz. A to konkrétně na které akce třeba, jestli můžeme krátce vyjmenovat? Konkrétně, co by zřejmě nejvíce zajímalo občany, tak největší akce bude dokončení pásma zeleně Strachov. Tak, jak se vysadila ta první etapa, která vede naproti vlastně bývalým kaučuku, tak teď by měla být dosázena celá ta zeleně, uděláno za okruhu, včetně stezky pro cyklisty, zaokruhováno celá ta zeleň až po Strachov a zpátky po koupaliště. Takže to bude takové uzavření do finále. Uzavření, bude to taková odpočinková zóna napojená na to koupaliště, kam budou moci lidé chodit jak s pejskama, tak samozřejmě na vycházky, tak si odpočinout. Měly by tam být osazeny lavičky, nějaké odpočinkové místa a tak dále. A to do konce roku 2013. Výsadby budou provedeny v roce 2013 a následně v roce 2014 budou ty mobiliáře a ty další věci. Další věc, která je velice významná pro občany, je vlastně vybudování nového varovného informačního systému proti povodním. Je to akce za zhruba 6 milionů korun. Budou nově postaveny veškeré hlásiče, které jsou tady pro občany. Budou nové monitorovací zařízení jak na všech potocích, tak i na řece postaveny. Bude doplněn kamerový systém napojený na městskou policii, který bude sledovat hladiny jednotlivých řek a samozřejmě posílí i bezpečnost občanů ve městě. Bude zpracovány nové protipovodňové plány všech správních budov, které tady jsou. Budou zpracovány nové plány i pro soukromé budovy. Takže to je. Takže se tato
tato investice, se kterou město nějak tak odpovodní počítalo, ale nenašlo na ní doposud peníze, nebo proč zrovna v roce 2013? Tak povedlo se to, protože v roce 2012 se vypsaly evropské dotace na tyto informační systémy, takže to se nám podařilo získat. Vlastně my to dofinancováváme zhruba částku 1,5 milionu korun, ostatní je všechno z dotací. A je to systém, který je potřeba časem obnovovat a dá se říct, že odpovodní tento systém tady obnovován nebyl. Bohužel zatím se pořád nedaří dojednat z vlastníky pozemků výstavby nových protipovodňových hrází. Tam to doopravdy visí na smlouvách o koupi a převodu pozemků, takže pořád nemůžeme požádat o státní peníze. Chybí nám tam dodnes dořešit ještě zhruba asi 3 pozemky. Problém je například s dýhárnou, která je v likvidaci a správce konkurzní podstaty vlastně nemůže disponovat s těmi pozemky nějak. Takže tam čekáme na to, až to bude uvolněno. Takže tohle je takový předvoj těch protipovodňových hrází, hlavně by to mělo sloužit jako varování, kdyby se něco mělo ve městě udát, co se týká vyšších vod. Další z těch investičních akcí, kterých se občané určitě všimnou, bude vlastně dokončení toho areálu plaveckého bazénu, kde bude zrekonstruovány fasády, střechy, okna a zateplení sportovní haly u plaveckého bazénu. A to se bude dělat v průběhu léta? To se bude dělat v průběhu léta. Tam je potřeba se dohodnout a nastavit výběrové řízení tak, aby to co nejméně ovlivnilo ten vnitřní provoz té haly. Takže zřejmě o prázdninách, kdy ty sportovní oddíly nemají svoje soutěže a bude tam volněji na téhle. Další... Nenabízejí se obavy, že se ta rekonstrukce protáhne opět až do... Ne, tady se nebude dělat celá střecha tak jako na bazénu. Ta stavba je podstatně jednodušší, než byl bazén. Tady se vlastně bude dělat zateplení zvenčí té střechy a oprava. Nebude se rozebírat ta střecha tak jako na bazénu. Tam ty technologie byly daleko složitější, než jsou tady na téhle. Další významná akce, která je, bude vlastně rekonstrukce vnějšího pláště kulturního střediska. Tam jsme v roce 2011 vlastně upravili vnitřní prostory a teďko bychom rádi opět z evropských peněz zrekonstruovali vnější vzhled té budovy, která taky potřebuje již opravy, fasády tam padají a tak dále. Takže bude vyměněn zbytek oken, budou celé nové fasády, bude celá nová střecha, je přitom zrekonstruována vzduchotechnika, která tam nefunguje v současné době. Takže to je další velká akce, která půjde. Jak dlouho bude muset být kulturní dům uzavřen? To mě zajímá. Mluvili jsme o tom s ředitelem kulturního domu, již on připravuje podle toho také program. Opět by to mělo probíhat v létě, kdy jsou takový ty kulturní prázdniny, se dá říct, a není ten kastolik využíván a je to akce zhruba na 2 měsíce. Tak doufáme, že opět zase termín bude dodržen. Opět ty firmy budou soutěžit, takže možná, že i tam ten termín se o něco zkrátí, ale plánováno to zhruba na 2 měsíce. Poslední ta investiční akce ještě je tady do škol, tady do základní školy Václava Havla, nově přejmenované, kde by mělo být rekonstrukci tělocvičny a rekonstrukci celých těch spojovacích chodeb, které tam jsou spoustu let a je tam spoustu úniků energie a tepla, takže ty budou vystaveny nové a ta tělocvična bude daná také dohromady, vlastně bude celá opravena. V těch výdajích dalších, kromě ještě některých dalších investičních akcí, které ale jsou vyšší 45 milionů korun, ještě pořád dál, to jsou hlavně opravy komunikací, celá nová Karsova ulice, celá nová ulice na Rybníkách v Zeměchách, nová lávka přes potok u stadionu v Olších, bude v podobném stylu, jako byla nová lávka za gymnázium udělaná, tak opět dřevěná. Je tady naplánovaná rekonstrukce stezky do Dolan, kterou povodí a občanská společnost, obecně prospěšná společnost, které stezky evropské připravili, město bude za zhruba 600 tisíc korun dokončovat. Velký peníze, 15 milionů korun máme připraveny na spolufinancování rekonstrukce ulice Mostní spolu s krajským úřadem, kde by měla dojít k výstavbě nového podchodu, tak aby se mohla ta spolujeznit lepší křižovatka na Františku, která je. Takže to nás taky čeká v roce 2013 a výhledově kdy, to si myslím, že bude občany hodně zajímat. Tam strašně záleží na tom, jak se k tomu postaví krajský úřad. Zatím jsme byli vyzváni, abychom s těmi penězmi počítali, s tím, že krajský úřad žádá o evropské peníze na tu rekonstrukci té komunikace, protože celá ta akce je zhruba ve výši 70 milionů korun, z čehož 4,15 by mělo financovat město Kralupy, zhruba dalších asi 45 by mělo být z evropských fondů a zbytek by měl financovat krajský úřad.
A čekáme, kdy krajský úřad, jestli ty dotace dostane nebo ne, kdy nám sdělí. Poslední termín máme, že nám bude sděleno do konce února letošního roku, kdyby mělo dojít ty rekonstrukce, ty komunikace celý. Takže na jistotu ještě nevíme, termínově nevíme, to nevíme, no. Ale bude to znamenat uzavření Mostní ulice, to znamená možná i obíšku přes Nelahoze Ves. Je tam plánováno na 3 etapy to dělat, měly by tam stát 3 nové kruhové objezdy, jeden vlastně na Hůrce při odbočce do Lobče. Nově zrekonstruovaný by měl být kruhový objezd pod podjezdem, tak aby se dalo jezdit směrem od Dolan rovnou směrem na Nelahoze Ves. A nový kruhový objezd by měl stát na křižovatce na Františku. A mělo by to být na 3 etapy a samozřejmě potom, až se bude dělat ten poslední kruhový objezd a ta rekonstrukce směrem k mostu, tak bude zavřený most a bude se muset jezdit přes Nelahoze Ves. Celá ta akce podle harmonogramu, tak jak byla navržena projektantem, by měla trvat zhruba 6 měsíců, takže to bude doopravdy. 6 měsíců. Všechny ty 3 etapy. Doprava, to je ale krásná zpráva. No, dopravy bude mít, to si myslím, že občané uvítají, pokud nejezdí z Hůrky do práce, třeba na kaučuk, ale tak budou jezdit. To je druhá věc, budou tak na kole. No. Budou jezdit na kole, přesně tak. Takže to jsou ty další investice. Co se týká, k té kultuře, asi mě nevím, co se týká kultury a školství, protože my máme v rozpočtu kapitola školství a kultura pod jednou kapitolou, tak třeba jenom příspěvek pro všechny základní mateřské školy, dům dětí a mládeže a základní uměleckou školu dělá ročně 23 700 000 korun, které město podporuje. Městské muzeum k tomu 3,5 milionu korun. Kulturně společenské středisko 6 milionů korun. Takže to jsou podpory, které jsou do školství a jsou do kultury v rámci příspěvkových organizací, které máme. Čeká nás té kultuře něco nového v tomto roce? Něco nového, na co město bude přispívat? Město, tak jako každý rok, má samozřejmě schválený takzvaný grantový fond na kulturu ve výši 1 300 000 a bude v průběhu ledna bude vypisovat výběrové řízení, aby si mohli jednotliví žadatelé z oblasti kultury a společenského života zažádat na své akce o peníze. Takže tato podpora těch 1 300 000 korun tam určitě dále zůstane. Dále samozřejmě zůstane zachována podpora knihovně, která také je výši 3 200 000 korun. Takže tohle to všechno zůstane. Zůstane zachována podpora sportu. 2,5 milionu korun na grant pro sportovní organizace. Dále budou sportovní organizace ještě podporovány částkou právě z výběru daní za loterie, kde připravujeme, že některé peníze půjdou napřímo oddílům, tak aby oni si určili, co s nimi udělají, ne tak jako z těch 2,5 milionů, které jsou určeny pro mládežnický sport, ale to se budeme již moc použít i na sport dospělý. To takže znamená ty daňové položky, které budou z výherných fondů. Takže to by mělo pomoct tomu rozvoji toho sportu. Tak co město ještě dál zajišťuje pro občany, pro život ve městě? Tak město samozřejmě z veřejných prostředků, které získává, musí zajišťovat různé služby občanům, které tady město provádí. Významná částka je například 4 700 000 korun, které je na podporu městské hromadné dopravy na autobusy v Kralupech. Tak, aby byla zajištěna jak doprava do zaměstnání pro důchodce, aby byla zajištěna doprava ze vzdálenějších oblastí, jako ze Měchy, Minice, Mikovice, Lobeč do centra města, na nádraží a tak dále. Což je dost velmi významná částka, která je v rozpočtu. Jak si myslíte, že využívaná ta městská doprava? Ta je strašně těžké jakoby spočítat, protože důchodci jezdí zadarmo, ty se nenačítají ten prodej těch jízdenek a tvoří dost velkou část těch vlastně zákazníků té městské hromadné dopravy. Ale je to činnost, která ve městě typu Kralup už musí být, takže město se o ní musí postarat. Určitě i studenti využívají, možná tak. Bychom mohli více využívat i my a omezit automobilovou dopravu. No, to by Kralupům určitě pomohlo. Samozřejmě jednáme s dopravcem, který to tady provozuje, nějakou možnost menších autobusů na pohon plynem a uvidíme, kam to dospěje. Ekologických, a hlavně levnějších, tak i pro to město. No a nemalá částka je vlastně příspěvek pro technické služby, který je ve výši 19 700 000 korun. Technické služby organizace, opět která pro město typu Kralup, musí fungovat. Zajišťuje celou čistotu města, zajišťuje sběr svozu odpadů, zajišťuje různé opravy komunikací, jak maloplošné, tak i velkoplošné,
ne rekonstrukce, ale opravy. Takže tam třeba je investice dalších 5 milionů korun na opravy těch komunikací, měla by být opravena ulice Tylova, Dvořákovo náměstí a tak dále. Takže to jsou další činnosti, které ty technické služby zajišťují. Zajišťují provoz hřbitovů. To znamená údržbu, opravy, celkový provoz hřbitovů. To je opět věc, která slouží občanům a je potřeba pro občany dělat. Takže to je zahrnuto v těch výdajích pro ty technické služby, které tady jsou. A samozřejmě další věci, o které se musí starat město v návaznosti na ty technické služby, jsou například separované sběry odpadu, velkoplošné sběry odpadu. Město vybírá a zůstane vybírat i na letošní rok 500 korun na občana za odpady. Nevyužili jsme možnosti zákona zvýšit tuto částku, ale je nutno podotknout, že město dotuje veškerý odpad ve městě nad částku vybranou od občanů, což je zhruba 17 000 obyvatel krát 500 korun. To je těch 8,5 milionů korun zhruba, tak dotuje ještě další částku 4,5 milionů korun ze svého. Proto, aby fungoval sběrový dvůr a svozy těch odpadů. Určitě bez technických služeb bychom se neobešli. Přesně to je tak. Taková věc, která není až tak vidět, tak, ale takže to jsou další výdaje, které musí město zajišťovat. A samozřejmě musí zajišťovat i sociální služby. A něco nového ve sportu, v kultuře, něco oproti minulému roku, co se nedotovalo od města? Tak plánované jsou všechny akce, které se pravidelně ve městě dělají. Jestli přijde někdo s něčím novým, v tuto chvíli nevím, co si připraví kulturní organizace tady, ale ty peníze tady na to jsou. Takže pokud někdo bude chtít něco tvořit, samozřejmě Dny králů pokračují tak jako každý rok, takže to všechno by mělo fungovat, je to zahrnuto rozpočtu. Jak se vy sám díváte na takové akce, které vlastně jsou ve vztahu k občanovi Kralup nad Vltavou, jako jsou Dny králů, městský ples? Podporujete tyto akce? Myslíte si, že je důležité mít kontakt s veřejností, mít určitou zábavu v městě pro lidi? Tak určitě je to potřeba. Určitě je to potřeba, protože Kralupy se začínají stávat tak trošku noclehárnou Prahy. Spousta lidí pracuje v Praze a odjíždí a my potřebujeme, aby se lidi zase vraceli tady do toho města, aby to tady žilo. Takže určitě sportovně a společenské akce pro občany je potřeba dělat. Například Dny králů jsou akce, která si myslím, že začíná být tradicí a hodně lidí se toho zúčastňuje, takže určitě. Všechno je potřeba nastavit tak, aby ty investice, které do toho budou vloženy, aby byly dobře využity. Když vezmeme třeba Dny králů, na kterých se zúčastní zhruba 5 000 obyvatel a stojí nás město 450 tisíc korun, tak je to pořád výhodná kulturní akce, která tady je. Je tam spousta koncertů, spousta dalších doprovodných akcí a tak dále. Z mého hlediska jsou některé akce, které jsou třeba předraženy, ale určitě se to dá nastavit tak, aby to bylo dobře pro ty občany. Dobře. Já moc děkuji místostarostovi Liboru Lesákovi, který má na starosti rozpočet města Kralup nad Vltavou a dnes byl naším hostem. Vám přeji mnoho štěstí, mnoho zdraví a také finanční jistotu v roce 2013. Mějte se hezky a naschledanou.